Ahoj, vítejte u tohoto videa. Napřed prosím upozorňujeme, že pokud jste neviděli nějaká videa s Amou a Ludvíkem, tak prosíme, abyste se vrátili zpátky do menu a podívali se na takovou fotkovou aplikaci, v které aspoň uvidíte nějaké fotky s námi a seznámíte se s námi aspoň napřed, abyste nebyli netka rozhození. No, ale teď zase zpátky k videu. Tak, doufám, že toto video užijete a prosíme, zpět k videu. V tomto videu vidíte, jak já, Ama a můj manžel Ludvík máme výročí, máme 25. výročí. Tak se podíváme, jak to dopadlo, jak to začínalo hnedka ráno. Bracho, neřvi. Máma s tátou ještě spí. Aha, no tak to je super. Že jo, mají dneska výročí. Já to vím, ségra. Jaký jsi jim koupil dárek? Řekni. A jo, dárek. Já jsem žádný ještě nesehnal. Co to tady je? Co to tady je za výzdobu, pání? To je hezký. Líbí se ti to, brácho? Líbí? Ne. No, ty jdi zatím koupit ten dárek. A kde asi? V trafice. Teď je neděle, všechno je zavřené. A podívej, co jsi to tady udělal. Ty to tady musím za tebe srovnávat. A nechceš se radši ani nasnídat? Tak dobře. Bylo to dobrý. Prosím. Co? Nic. A co je toto? Kostka. To je pro mámu a tátu. Připravila jsem jim snídaní do postele. Tak čau. Cože? Teď víš, že máma a táta nemají rádi snídaní do postele. Táta jo, a máma taky. Tak jo, já jim to tam jdu dát. A ty běž teď mi co koupit. Hrdatý. Máme je taky? Co je, dceruško? Hej, nemáme dneska výročí. Ludvíku, nech toho. Mami, tati, připravila jsem vám snídaní do postele. Prosím tě, přestaň to jíst. Mami. Neříkám, že je to špatné. Ludvíku, ano. Přestaň tedy drobit v posteli. Víš to, že nesnáším snídaně do postela, protože vždycky nadrobíš příšerně v posteli. Ale prosím tě, furt. Když máme už to výročí. Jupí, jo! Teď se nechte chutnat. To je divný. Je to vážně dobrý. Co je? Nevím. Kde je ta trafika, kurník? Tady je. Dobrý den. Dobrý. Můžu se něco zeptat? Jasně, co chcete? Můžu se zeptat, nemáte třeba nějaké lístky do nějakého vodního ráje nebo tak? Ne, to nemáme, ale máme úžasnou novinku. A jakou? Je to taková novinka. Je to vlastně taková speciální sleva na koupel v korálkách. V korálkách, cože? Jsou to takové speciální pražené korálky a oni mají speciální zdravotní účinky. A je to výhradně pro manželské páry. No tak to je skvělé, no to si netka beru, kolik to stojí. Jeden lístek stojí 100 korun. Tady to máte. Děkuji.
Prosím. Tady k tmátoč. Díky. Naschle, naschle. Sigro? No, co je furt? A tak co rodiče? Ale nic moc, člověče. Jak nic moc? Jim se nelíbila tata? To tvoje snídaní do postele? Ale mamka se na mě naštvala, ale pak řekla, že je to skvělé. Vážně? No jasně. Hele, podívej, co jsem koupil. Čk. Je, co to je? Lísky na nějaký koncert? Ne, na koupel v Korálkách. Cože, není to divný? A, nevím, ta paní říkala, že to není divný. Teď to přidáme k té hromadě dárku, který si sem dala. A, to je divný. Co je vůbec tohle za dárky? Hele, přestaň se posmívat, jo? No jo, furt. Já jdu za mámou a tátou. Ahoj, děti. O, ahoj, mami. Ahoj, tati. Ahoj. O, a co to snídaní chutnala vám? Byla vynikající, akorát jsme si podělali celou postel drobečkama. Že jo, Ludvíku? Jo. A tak já jdu uklidit. Ježkovi oči ty tady nadělali borčus. Nechápu, proč mají peřinu z vaty. No to je jedno. Dám to sem. Tak co? Co budeme dělat? Je neděle. Já nevím. Páni. Takových dárků. To je všechno pro nás? Jasně, že je. A od vás? A od nás? Jo. No, tak přistupme k věcím. Já jsem pro vás dva koupil tyhle ty supravý lístky. Lístky? A na co, prosím tě? Koupil jsem je pro vás. Je to na takovou speciální koupel v Korálkách. Koupel v Korálkách? Divné. Jo, ta paní říkala, že jsou to speciální pražené korálky, které mají přímo léčivé zdravotní účinky. Aha, ding dong. O, ahoj babi. Ahoj miláčku. Ahoj děti moje. Přeji šťastné výročí 25. O, děkuji mami. Díky mami. Hele, kdo ti říkal, ať mi říkáš mami. No, tak jak se vám líbí ten můj dárek? Co je to vůbec za dárek? Jsou to dva lístky. O, děkujeme ti moc krát. A, nemáte zač, mami a tati. Dáme si to semka na stůl. Tak, teď ty, Lolo. A, taky já jsem vám vyrobila takové dva speciální keramické dárečky z kroužku. O, moc ti děkujeme. To je tak nejúžasnější dárek. No tohle, je to hrozný, já jsem za to utratil 100 dvakrát, na 200 za ten dárek, jo. Ani mi nebyli vděční. A ona si teďka vyrobí nějaký dva pitomí věci a navíc ten kroužek jí platí ještě rodiče. A oni jí z toho mají úplně rádi, to není možný. Děkuji ti moc. Jo, já taky. Dám si to sem na stůl. Jo. A co ty, babi, donesla s námi, co? To nevadí, mami. Jo. No, a teď já, miláčku. Koupil jsem ti tuhle tu krásnou kytici bílých kytek. Lepšík! Ty jo, to je ale vůně, prosím tě. Jo, to teda je. Díky, Ludvíku. A jinak jsi mi koupil ještě něco? Jasně. Tady máš. O, děkuji. Co to asi bude? To je zvědavá. O, co to je? Oh,
přece můj první dárek vašemu výročí. No, Ludvíku! Ludvíku, jak jsi mi to mohl províst, prosím tě? A prosím tě, není zač. Co? Odpornější dárek jsi mi nemohl dát, prosím tě. To jsi mi jako nemohl nic koupit z obchoda. Moh, ale já jsem neměl peníze, všechny jsem je utratil za maršmelouny. Oh, no tak já ti teď dám svůj dárek. No a tady máš takovou speciální krabičku na tvé nářadí, které se ti furt povaluje ve sklepě. Teda v garáži. A děkuji. A to je hezké. No a teď vlastně mami vážně přijde. Jo. A kdo? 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 Mia. Mami. Ding dong. Jdu tam. Je, ahoj Mia. Ahoj miláčku. Tak co, už jste začali? Už dávno, prosím tě, pojď. Je, dobrý den. A, tak ty musíš být Mia. Babi, nech toho. A, ahoj, my se známe, jo? No, ahoj, ahoj. Tak jo, dáme si šampáňu teda. Jo, dobře. Tak pojďte vy, oslavenci. A po 3 hodinách. Miláčku, já fakt nemůžu uvěřit tomu, že jsi mi mohl dát 25 let starý kartáč od mý mámy. K výročí. Eškovi oči. No to je jedno. Ale víš co, miláčka, já jsem ti dal ještě jiný dárek. No, ty kytky, blbý. Ale prosím tě, ty kytky jsem ti nedal. Cože? Jaký? Cože? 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 Já jsem ti koupil něco mnohem lepšího. Vlastně... Ten kartáč byl jen malý vtípek. Cože? Vážně? Jo, pojďte teďka všichni ven. Mám pro vás překvápko. Aha, to jsem zvědavá. No toto, to je tak úžasné. Ano, koupil jsem nové auto. Není super? Miláčku. Vydělal jsem peníze. Ty jsi říkal, že jsi všechny utratil za maršmelouny. A to taky, ale to je jedno. To je úžasné. No já myslím, že bychom se měli projet do té koupelny. Dobře, tak jedem. Tak jo. Šup. Ahoj. Tady je nějaké auto, tak si sem dáme to naše. Tady to asi je, tak jdem. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, tak dvakrát prosím. Čk, čk, díky. A tady vaše manažerka vás tady provede. Tak pojďte za mnou, prosím. Díky. Tady se převlečte. Čk, čk, čk. Tak a jdeme dál. Tak. Pěkný. Tak tady Kita koupil. Oho, pražené korálky. Úžasné. Vážně korálky. A tady máte saunu. Hš, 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 hš. Tak si užijte náš pobyt. Naschle. Tak jak vidíte, dopadlo to skvěle. Tak doufáme, že budeme mít hodně lajků a komentů. Komenty teda nechceme.